u dnešního haulu vánočních dekorací. Víte, že já tenhle ten typ videí moc nedělám, ale v poslední době já si na těch dekoracích jako docela ujíždím a nakoupila jsem tady toho spoustu podzimního, co jsem vám teda ukazovala vlastně v jednom vlogu a ukazovala jsem vám i výzdobu. A říkala jsem si, že bych teda mohla udělat i haul vánočních nějakých jako dekorací. Vlastně mě na to přivedl jeden komentář na Instagramu, když jsem vlastně sdílela fotku, kdy jsem byla s mamkou a s Michalem v IKEA, kde se teda holčina ptala, jako jestli bych neudělala nějaký haul. Já jsem si říkala, jako vlastně proč ne, protože ty dekorace opravdu nakupuju tak nějak průběžně. Takže pro někoho by to mohlo být takový jako příjemný video na úvod, než přijde taková ta celá zimní sezóna, Mikuláš, nakupování dárků a tak dále. Takže vám takhle ukážu ty dekorace. Zároveň tady mám teda ještě spolupráci s jedním e-shopem. Nevím teda, jestli se to čte Gamis nebo Gamis, ale já jsem z něj nadšená. Víte, že většinou, když takhle nakupuju nebo objednávám z těch čínských e-shopů, který mě oslovuje, tak z toho nadšená moc nejsem. Až jedna výjimka byla takhle jako ten Joins, to bylo docela dobrý. Ale většinou ty recenze nejsou úplně nejlepší. Každopádně Gamis, ke kterému se teďka rovnou asi přesunem, když tak mě prosím vás opravte, kdybyste to znali, je vlastně e-shop, který je podobný tak nějak jako AliExpressu. Mě už teda oslovovali taky z toho AliExpressu a přiznám se, že jsem si tam chtěla objednat, protože jsem viděla u spousty holek různý jako blbiny, třeba i nějaký umělý kytky a já na ně docela jsem. Já jako tady kytičky moc nepěstuju, ale zase zároveň bych tady něco chtěla mít a kupuju si tam nějaké ty světýlka a tyhle ty věci a mě se to prostě líbí, ale vždycky ta konverzace prostě nějak jako úplně utichla a nepodařilo se mi vlastně tu spolupráci nějak jakoby dojednat. Nevím proč, nevím co se stalo, prostě se nikdy nezadařilo, takže na ty holky akorát tak smutně koukám. Každopádně Gamis je něco podobného. Jsem ráda, že teda kromě oblečení tam mají i různý jakoby právě dekorace a různý blbinky do domácnosti, takže když jsem to tam viděla, jsem si říkala, že tohle teda bude e-shop, ze kterého rozhodně objednám. No a začnu teda poblakama na polštáře. Já jako občas jsem taková jako smutná z toho, že když už tady mám tu podzimní výzdobu nebo jarní výzdobu a tak dále, tak ty polštářky jsou furt takový jako stejný, smutný. Samozřejmě pro někoho jako zbytečný měnit ještě poblaky na polštáře, ale já jsem prostě ta holka, která má ráda to, když vlezete do toho bytu a hned víte, o jaký období se jedná. Přesně jak je v těch amerických filmech, nebo tady právě na tom obrázku taková ta přeplácaná výzdoba, tak to mám hrozně ráda. Takže jsem si řekla, že když mám tu možnost objednat si teda nějaký povlaky na polštářky, tak do toho půjdu. No a první tady mám vlastně takovejhle jarní. Ten materiál jsem vám teda ukazovala právě už snad ve vlogu. Tam jsem teda říkala, že jsem čekala látku a ona je to spíš taková jako pytlovina, prostě je to takový jako hrubší, není to klasický textil. Každopádně, když jsem to povlíkla teda na polštář, tak se mi to nezdalo vůbec špatný a ten potisk je hezký, stojí tam vlastně ty polštářky tak nějak od 3 do nějakých jako 7 dolarů, jako úplně ty nejlepší. Takže já si myslím, že ta cena je úplně krásná, rozhodně když půjdete tady někam do HM Home nebo prostě do jakýhokoliv vlastně obchodu s nějakými takovými dekoracemi, tak za to dáte strašný prachy. Takže já si myslím, že 3 nebo 4 dolary prostě jsou za tohle úplně v pohodě. Ten polštářek má vlastně tady ještě takhle zip, takže nejsou tam žádný knoflíčky, které by vám odpadaly, takže za mě super. Další jarní potisk jsou vlastně takovýhle slunečnice, to jsou teda polštářky, které samozřejmě, nebo teda povlaky, které teďka samozřejmě nevyužiju, protože jako jaksi je zima, nebo respektive podzim, takže to berte tak, že to je taková inspirace do budoucna, co by se tam třeba mohli najít. Pak tady mám další polštářek, opět jarní, zase s takovou kytkou. Přiznávám se, že jsem v tom neměla jako nějaký systém, že bych to chtěla ladit do nějaký barvy. Já jsem opravdu byla nadšená, že tam jsou prostě jenom nějaký takovýhle tematický potisky. Ale když jsem potom vybírala vánoční, teďka jako v druhý várce, tak tam už jsem se snažila teda držet toho, že bych to chtěla do nějaký barvičky, takže to bude teda lepší, to potom taky uvidíte někdy. A teďka se přesouváme k prvním vánočním, koupila jsem jich teda opravdu hodně, nebo teda objednala, já jsem to teda samozřejmě dostala zdarma, takže nějaký možná podaruju. Tenhle ten se mi zdá fakt jako strašně pěkný, na něm napsáno Merry Christmas, jsou tady jako nějaký sobíci, tamhle jako vločky, je to dočervený, na Vánoce mám ráda strašně moc červenou barvu, takže jako úplně super, ten materiál je úplně to samý, co jsem popsala před chvilkou. Tenhle je asi můj úplně nejoblíbenější, já miluju vánoční stromečky, to je prostě jedna z mých jako úplně nejoblíbenějších dekorací, tak jako co jinýho, ale prostě ten stromek vždycky v tom pokoji udělá hrozně moc, takže i takhle polštářek se stromečkem a s dárečkama
jsem si musela objednat, nebo teda povlak, jo, dostanete to bez toho měřku, dostanete fakt jenom takhle povlaky, ale myslím si, že je teda super. Pak mám tady takovejhle jako s vánočníma ozdůbkama, tady máme takhle vánoční větev a z toho visejí takhle kouličky, takže si myslím, že taky velmi povedený. No a jako poslední vám ukážu povlaky, které už teda používám, ty jsou podzimní a rovnou vám je teda ukážu samozřejmě na polštářku, takže můžete mít představu, jak to vypadá. A jeden z nich je teda takovejhle, takhle jsou tady jako hezký oranžový lístečky, je tady napsáno autumn, myslím si, že fakt jako krásnej. Poslední polštářek nebo povlak, který tady mám, je teda ten halloweenský. Já jsem teda doufala a říkala jsem to i v tom vlogu, že ta zásilka přijde trošku dřív, šlo mi snad měsíc a půl, takže pokud tam chcete něco opravdu sezónního, tak jděte opravdu objednávat hodně brzo, protože to jde fakt hodně dlouho a ještě po kouskách. Ale i tak je podle mě ten polštářek fakt strašně povedený, jak je tam ten hrad s těma netopejrama, úplně krásný. Takže to byly teda povlaky na polštářky, se kterýma jsem teda nakonec spokojená. Jako říkám si, že občas teda ty Číňani už nevědí, jak teda určitý věci ošmelit, protože si říkám jako, že látka je pořád látka, takže by to z ní mohlo být, ale jako, když už je to takhle a je to za těch pár dolarů, tak pro mě je to jakoby dostatečný. Teď vám teda budu ukazovat ještě nějaký blbinky, takže prosím vás, omluvte to, že neuvidíte jenom vánoční dekorace, ale já jsem to opravdu objednávala jako už ještě na začátku podzimu, takže tam toho je opravdu spousta, není to úplně tematický, ale chci to všechno zařadit do jednoho hólu. No, ale aspoň to bude trošku zajímavější. Objednávala jsem tam vlastně tyhle ty štětce, které jsou v podstatě ve tvaru růžiček. A neplánuju je teda vůbec používat, jo. Jako plánuju si je tady někam vystavit, možná že si je ani nevystavím já. Objednávala jsem teda dvoje, jedny jsem dala mamce, protože to si přidělává ložnice, bude tam mít teda toaletní stolek, se to tam hodí. Já to tady nemám kam dát, takže spíš přemýšlím, že o to vyhlásím nějakou soutěž na Instagramu, takže tady vám to teda jenom zrecenzuju, jak to tak nějak zhruba vypadá. Součástí toho balení je teda takováhle kosmetická taštička, která je taková jako úplně nejjednodušší, opravdu u Číňanů byste ji koupili, já nevím, za nějakých 20 korun. Žádná kvalita to není. No a potom vám vlastně přijdou takovýhle štětečky, jich teda 6, takhle konkrétně na téhle stránce. Já jsem vybrala teda Rose Gold variantu, ještě tam mají myslím, že nějakou, nejsem si teďka jistá, jestli černou a zelenou, to se mi taky docela líbilo, ale přece jenom ta Rose Gold vypadá tak nějak jako víc honosně, bych řekla, takže jsem vzala tu. A ty štětečky prostě mají takový jakoby různý tvary. Já je nebudu vybalovat, jak říkám, chci spíš o ně udělat soutěž na tom Instagramu někdy, neříkám, že hned, ale bude tam. A co se týče té kvality, jako na omak jsou teda příjemný, když to takhle jako vezmu jenom přes tu síčku, to jako vůbec neříkám, že ne. Asi by se i použít dali, ale co mě třeba zklamalo je to, že tady vlastně dole je to takový jako úplně uštíplý, že tam by to mohlo být zakončený třeba nějak jako víc do kulata, že by to bylo takový víc prostě zaobroubený nebo tak, že by to nebylo jen takový ufiklý. Každopádně jako taková blbůstka, opravdu jako dekorace, třeba když si to dáte na nějaký ten svůj toaletní stolek nebo třeba do koupelny, si myslím, že jsou teda moc pěkný. A když jsme teda u těch štětců, tak tady mám ještě jeden, ten mi teda přišel v takovýmhle balení. Já jsem si totiž kdysi koupila v Sephoře takovej štětec vlastně na obličej, který je zkosenej a každý den ho v podstatě peru. Když se teda líčím třeba, nevím, 3 dny po sobě, tak jako 3 dny po sobě ho v podstatě peru a nemyslím si, že to je pro ně úplně dobrý, tak jsem si říkala, že bych si pořídila ještě jeden štětec tam. Stál tam teda jako opravdu málo, mě teda nic, jo, a jako není takhle na omak špatnej, ale přišel strašně maličkatej. Jo, takže já si myslím, že úplně na obličej ho teda používat nebudu, možná ještě na nějaké jako drobnější zapracování, třeba jako když někde nebudu mít toho make-upu tolik, kolik bych si představovala. Ale jako jinak si myslím, že spíš se hodí takhle třeba na korektor. Každopádně, co se týče kvality jako takový, tak není úplně špatný. Musíte brát v potaz to, že opravdu je za pár korun, takže tady třeba jako ta hlavice není prostě na tom, na té rukojeti nasazená úplně tak, jak by třeba mohla být. Každopádně není úplně špatný. Určitě ho použiju, ale bohužel ne tak, jak jsem si původně myslela. Teďka tady mám takovou úplně super blbinu, která je taková. Já nevím, já vám to prostě ukážu. Vypadá to takhle. Můžete teďka chvilku přemýšlet o tom, co to tak zhruba je. Myslím si, že to připomíná část mužského těla. Každopádně mně se to kvůli tomu strašně líbilo, že jsem si říkala, že to je taková blbina, že buď to teda jako někomu podaruju, nebo taky o to vyhlásím nějakou soutěž, někdo by to třeba mohl využít. Má to být údajně srdíčko, který slouží v podstatě jako taková ta odrazka na kole, jo? Nebo ne odrazka, ale prostě jako takový to výstražní znamení, nebo jak se tomu říká. Na druhé straně to máte vlastně i ukázaný, zobrazený, já vám tady dám obrázek, abyste si udělali představu. Můžete si to samozřejmě dát úplně někam jinam, ale myslím si, že když je to pověšený vlastně za to sedlo,
na tom kole. A když tam sedí ten chlap a je tam vidět ten zadek a tam se teda klimbá tohleto. A ještě to teda svítí, tak to teda vypadá docela zajímavě. Já si myslím, že to je fakt jako strašně kontroverzní věc. A když to teda zapnu, tak to takhle jako pěkně svítí. Já nevím, jestli tam něco vidíte, mě to tady svítí hezky, ale přijde mi, že na té kameře to není moc vidět, takže vám to asi natočím ještě v noci. A můžete si tady navolit, jestli to má jenom svítit, nebo to má ještě takhle jako blikat. A takhle vám to jako bliká pod tím zadkem, jo, a takhle se vám to jakoby houpé na tom sedle. Já si myslím, jako, že to je úplně dokonalý. A myslím si, že pokud máte pocit, že nějakému pánovi v vašem okolí chybí koule, jak se říká, tak mu tady ty můžete darovat. Další věc, kterou jsem tam objednávala, taky hroznou blbinu, jsou svítící houbičky. Ta krabička už je taková docela zmuchlaná, oni to fakt posílali po několika balících, takže jako snažili se tam toho dát co nejvíc. Houbičky přišly v pořádku, nicméně nepřišlo úplně to, co bych si představovala. Vypadá to takhle. Asi si jako zase říkáte, na co to má být, ale já jsem několikrát říkala, že miluju vovkařskou krajinku. No a jak si tady furt dělám taky ty světýlka, že jo, tady prostě nad sebou mám takhle ty lístečky, tu věta, hezky mi to tam svítí, tady mám ještě dýně a tak. A celkově to mám prostě takhle ráda, tak jsem si říkala, že si objednám takovýhle houbičky, které se mají dát vlastně do zásuvky a oni potom mají svítit. Jenže, samozřejmě, že na tom obrázku vypadají teda trošku líp, tohle to vypadá jako taková fakt jako unavená houba, tak někam možná do akvária, jako žádná sláva. Každopádně byla bych s tím spokojená, kdybych to mohla použít tak nějak v rámci možností. Bohužel, já jsem to nedomyslela a přišla mi prostě jakoby jiná ta zástačka, jo. Já jsem si fakt neuvědomila, že tam jako někde v Číně asi mají trošku jiný, takže bohužel tady mám vlastně placatý tyhle ty konektory, nebo jak tomu říct, takže já to teda nevyužiju. Obávám se, že to dokonce i vyhodím, protože nakonec to teda vypadá hůř, než jsem si myslela, že to teda nemůžu použít, ale taky to měla být taková blbinka, která, kdyby fungovala tak, jak má, byla docela hezká. A pak jsem si tam teda objednala ještě takovou tu černou slupovací masku. Já jsem totiž chtěla zkusit takovou tu od Piláten, ale koukala jsem, že je strašně drahá. Že i v nějaký slevě, myslím, stojí jako 700, jako to malý balení, nebo možná i 1000. Mám dojem, že když jsem tam koukala úplně ze začátku, tak tam ty ceny byly přijatelnější. Že to bylo nějak jako kolem 300 nebo 400, ale jako 700 ve slevě, co jsem teda viděla naposled, nevím, jestli zase tam je nějaká jiná akce, já už jsem to pak nekoukala. To se mi teda zdálo hodně, tak jsem si říkala, že si něco takového objednám. A nepřišla mi teda Piláten maska, přišla mi nějaká Purifying Peel Off Mask a je to od firmy Dizar Beauty Skincare, co to jmenuje. A já jsem se na to fakt těšila, říkala jsem si, že to vyzkouším, že možná udělám nějakou recenzi, že tady jako těch kosmetických videí moc nemáme, takže bychom si trošku zablbli a něco takového udělali. Bohužel, tady když čtu teda to složení, tak je v tom alkohol, což já prostě na pleti nesnesu. Takže nevím, co s tou maskou budu dělat, jestli to dám teda na vlastní nebezpečí někam do soutěže, asi upřímně spíš ne. Objednávala jsem tam teda ještě jednou a objednala jsem si tam takový ty vzorečky přímo od Piláten, takže radši, když tak tu recenzi uděláme s tím, pokud tam teda zase nebude alkohol, přiznám se, zase mě nenapadlo se kouknout na složení, jo, moje chyba. Když tak jako jestli máte třeba s touhletou firmou zkušenosti, tak mi dejte vědět a prosím vás, nesnažte se mě do toho nějak uvrtat, že mi tady jako řeknete, že to je dobrý, když není, jo. A to bych vám asi jako nebyla moc vděčná a jako uvidíme, co s tím dál, objednala jsem si hnedka chytře dvě balení. Ale nevím, co s tím budu dělat. Teďka tady mám ještě poslední věc takových těch blbinek, pak vám ještě ukážu dva kusy oblečení, protože to tam mají taky, tak jsem ho samozřejmě chtěla taky zrecenzovat. No ale ta poslední věc je v takovýmhle malinkatým pytlíčku a je to vlastně choker. Mně se teda ty chokery začaly líbit, já toho moc jako na krku nenosím, já v podstatě nosím jenom Soulfeel, který mám ráda, protože je to prostě kvalitní, je to stříbrný, mají tam i docela jako zajímavé věci, takže ten teda nosím. A potom sem tam si teda vezmu nějaký choker, když na to nezapomenu. Skládá se teda vlastně z takovýhleho toho sametového provázku, který si dáte vlastně takhle kolem krku, že jo, úplně. A pak ještě z jednoho řetízku, který si máte jakoby dát pod to, a to je vlastně takovýhle trojúhelníček. Proti tomu nemám absolutně vůbec nic, myslím si, že to vypadá úplně v pohodě. Za tu cenu, prostě za těch pár dolarů, co to tam je, jako si myslím, že to je úplně krásná záležitost. Myslím si, že kdybyste šli někam do Claire's nebo třeba do H&M, tak tu samou kvalitu tam seženete, já nevím, třeba i za 2, za 3 stovky, jo, takže tohle je úplně za mě v pohodě.
určitě ho využiju. Jak říkám, zkoušela jsem teda i oblečení a objednala jsem si tam takovejhle jako svetřík s dýněma. On je takhle dole ještě vlastně takovej otrhanej a já jsem ho právě chtěla do nějakého halloweenského videa, nakonec jsem teda žádný nedělala, ale kdyby mi ten svetřík přišel dřív, tak by ho i udělala. Říkala jsem si, že to bude prostě taková fajn záležitost s tím, že si to opravdu tady nechám jenom takhle na tu sezónu. Já tady i z minulého roku mám nějaký věci, které jsem takhle kupovala jakoby v Kiku, třeba takhle jako na Halloween nebo na Vánoce a tak, normálně to samozřejmě nenosím, takže jsem si říkala, že takovýhle triko se bude hodit a aspoň vyzkouším tu kvalitu. Vyzkoušela jsem, podle mě není dobrá, podle mě to prostě není materiál zase, ze kterého já bych dělala oblečení. Samozřejmě ne, každý na tom tak bazíruje jako já. Víte, že nakupuju v tom H&M-ku, Hausu, Sinsay, Kropu, to nejsou jako úplně nejkvalitnější obchody, ale ten materiál tam bývá celkem jako fajn, v pohodě, ale tohle na ten omak nic moc. No a pak jsem si tam teda objednávala ještě bundičku, co taky jinýho, že jo. Říkala jsem si, že ji teda zkusím jednak a jednak jsem tam měla jako docela štědrý budget a fakt jako kdybych vybírala pořád po těch $2 nebo $4, tak bych vybírala ještě asi do druhého dne, tak jsem si říkala, že vezmu nějakou větší položku, což byla vlastně tahle ta bundička. Mám dojem, že tam stála kolem nějakých asi 30 nebo $40, takže pokud to dobře přepočítávám, tak by to bylo nějakých 8 nebo skoro 9 stovek. A ten materiál tomu teda rozhodně neodpovídá. Neříkám, není to špatný, myslím si, že to jako dokážu nějak naaranžovat tak, aby to i na té kameře vypadalo samozřejmě dobře, ale kdybych šla v obchodu kolem takovýhle bundy, tak bych za ní rozhodně 800 nebo 900 nedala. Myslím si, že jako za ty 2-3 stovky by to bylo jako ještě docela v pohodě, člověk by si mohl říct, hele, jako ušetřil jsem opravdu v Tally Vale nebo tamhle v New Yorku, bych ji koupila za šílený prachy a řekl by si, jo, hele, dobrý. Ale myslím si, že když to stojí vlastně úplně stejně, co v těch kamenných obchodech, tak jako ne. Není špatná, ale za tu cenu najdete určitě lepší. Teďka už se teda přesouvám jenom k dekoracím. Myslím si, že na těch není úplně potřeba co recenzovat, takže to vezmeme teda rychleji. Mám tady dvoje takovýhle mašličky, ty teda v podstatě přijdou tady sem ke mně na vánoční větve, který tady budu mít. Ano, pro někoho neskutečný kýč, ale jak říkám, já mám prostě ráda, takže tady jako hodně vyzdobený. Ty mašličky jsou teda dělaný tak, že tady je vlastně ten textilní materiál a jsou vlastně omotaný tak jakoby drátkem, takže tím drátkem si to potom přišpendlíte, jak chcete, takže krásně zase sundáváte, nemusíte nic stříhat nebo tak. Další ozdobička, kterou jsem si tam pořídila, jsou vlastně takovýhle malinkatý dárečky, opět jako v pohodě úplně věc, která stála pár korun, myslím si, že k tomu účelu postačej. Dál jsem si tam objednala vlastně takovýhle malinkatý jako Santa Clause, jsou v různých barvách, je tady dokonce i růžový nebo třeba zelený, takže jako opravdu to slouží jako ozdobičky, není to udělané nějak věrně. Když se kouknu na ty obličejíčky, tak taky by mohly být trošku lepší, ale myslím si, že když tam máte těch ozdob hodně, tak jako stejně to nějak úplně neskoumáte. A jako poslední z e-shopu Gamies tady mám ještě vlastně takovýhle bubínky, ty jsou podle mě úplně nejpovedenější. I kdybych si ty věci měla kupovat, tak rozhodně radši objednám právě z toho čínského e-shopu, kde vlastně to mám levnější, než abych třeba objednávala na nějakém našem e-shopu, protože tam ty věci jsou fakt zbytečně předražený a tahle kvalita je pro mě naprosto v pohodě. To byl teda e-shop Gamies, kdybyste měli zájem si nějaký ty věci pořídit, tak tentokrát rozhodně můžu doporučit. Oblečení bych se upřímně zase asi vyhla. Já jsem si teda v další várce ještě nějaký objednávala, takže jako ještě něco prozkouším, uvidíme, ale zatím ta kvalita nic moc. Ta bundička jako jo, dobrý, ale podle mě ne za tu cenu. Každopádně ty věci, které jsou jakoby dekorace, ty jsou za mě úplně v pohodě. Myslím si, že v této kvalitě seženete dekorace i v našich obchodech, jenom budou strašně předražený. Takže za mě, jestli chcete ušetřit, tak vzhůru do toho. Teď už teda vezmeme rychlovkou jenom Kik, Nanunana a IKEA. Z Kiku tady mám takovejhle stromeček, úplně jednoduchý, který si dám jako někam do předsíně. Všechno to pak ještě uvidíte asi v nějakém vlogu nebo možná v nějakém samostatném videu o vánočních dekoracích. Stála teda 105 korun. Pak tady mám takovýhle dva stromečky, ty teda hodlám dát někam jenom tak jako do poliček, kde mám třeba knížky nebo prostě tam něco je, tak to aspoň ozdobím takhle právě jenom takovou malinkatou blbostí. Taky jsou z Kiku a stály 55 korun. Další věc z Kiku jsou tyhle ty světílka, které jsou teda v podobě rampouků, ty teda hodlám pověsit na televizi, že tam zase dám prostě nějaký jakoby větve jehličnatý a k tomu dám právě takhle ty rampouky. Myslím si, že to prostě zase udělá takovou tu zimní vánoční atmosféru. A ty teda stály
dostávali v Kiku 79 korun. Opět v Kiku takovýhle krásný sněhový kouličky, není jich teda moc, myslím si, že za tu cenu bych tam teda mohlo být víc, stály zase myslím těch 55 korun, ne tak dokonce 49. Jsou tam teda 4, jsou maličkatý, já je teda plánuju dát třeba jako jenom k nějaký svíčce, že jsem tam prostě třeba červenou svíčku, tuhle tu konkrétně, tu pak ještě takhle jakoby obklopím těma sněhovýma kouličkama, myslím si, že to bude takový kouzelný. Kdyby vás to zajímalo, tak tahle svíčka je teda z IKEA, myslím si, že tam stojí kolem nějakých 25 korun. A voní po malinách úplně krásně. Když jsme u těch svíček, tak jsem teda vzala ještě jednu takovouhle bílou, respektive vzala jsem dvě, ale tohle je kokosová, takže jak říkám, hodlám to tady ladit tak nějak jakoby do toho červená, ale i do bílá, protože bílá je barva toho sněhu. Dál tady mám takovouhle vázu, myslím si, že jste ji mohli vidět i někde jinde než u mě. Mám pocit, že jsem ji už viděla u nějakého youtubera, nebo teda spíš jako youtuberky, takže jsou asi jako docela oblíbený. Já jsem tam teda čapla snad jako jednu z posledních dvou, tak nevím, jestli ještě bude. Každopádně myslím si, že stojí se tam na to podívat. Stála 79 korun, takováhle fakt pěkná velká váza. No a když už jsem teda byla u těch stříbrných váz, tak jsem si vzala ještě vlastně takovouhle jednu malinkatou. Ta nejspíš přijde tady někam ke mně, že si tam prostě šoupnu nějakou takovou tu větev ozdobnou a ta stála teda taky v Kiku 55 korun. Pak tady mám takovýhle krásný stříbrný stromeček, ten si teda hodlám vystavit někde tady, pak mám ještě jeden, uvidím kam ho dám. A ten teda taky stál 55 korun, zase k tý stříbrný si myslím, že bude hezky ladit. Pak tady mám v červený barvě takovýhle krásnýho jelínka, toho hodlám dát někam do obejváku, na poličku a myslím si, že jako ten stačí tak nějak jako sám o sobě. Myslím si, že když k němu dám ještě podle mě nějakou tu svíčku nebo nějakou tu větvičku, tak to bude úplně v pohodě a stál 55 korun. Dál tady mám takovýhle krásný větvičky, které jsou z Kauflandu, stály myslím nějakých 89 korun. Jsou teda natřený stříbrnou barvou a obmotaný světýlkama, takže si myslím, že to je jako taky úplně krásná záležitost, když to možná i šoupnu do té vázy nebo i možná někam jinam, tak to vlastně taky udělá takovou tu jako hezkou zimní atmosféru. Nebyly teda vůbec drahý, jak jsem teda říkala, a myslím si, že by tam mohly ještě být. Pak tady mám takovouhle krásnou lucerničku z IKEA, ta tam stála myslím nějakých asi 79 korun nebo nějak tak. Mají tam spoustu, co jsem takhle koukala na vlogy od lidí, kteří v té IKEA byli, tak ještě jich tam je opravdu hodně, takže kdyby se vám líbila, tak si ji můžete samozřejmě jít koupit. Jak víte, já jsem na lucerničky úplně úchylná a teďka jako na ty Vánoce si myslím, že se bude hodit právě tahle ta červená. Blížíme se pomalu do finále, mám tady takovýhle krásnýho sněhuláčka, který se dá normálně rozsvítit, takže když ho zase dám někam k těm červeným nebo stříbrným dekoracím, tak tam bude tak jako hezky vynikat, myslím si, že bude fakt pěkný. Kupovala jsem ho v Kiku, stál 79 korun. No a další dekoraci, kterou jsem kupovala v Kiku, jsou vlastně ještě takovýhle ozdobičky, jsou tam 4 druhy, jsou tam šištičky, kouličky, andělíčkové a zvonečky, to jsme si dali hezky zdrobnili, že jo? Staly teda 55 korun. Koupila jsem v Kiku ještě vlastně takovouhle imitaci větviček. A jedna ta větvička stála 25 korun, takže zase, jako možná si říkáte, jako blbej kus plastu za 25 korun, ale pořád je to podle mě to nejlevnější, co se dá pořídit, krom toho, když si půjdete sami jako někam nastříhat. Takhle teda vypadají ještě v té váze, myslím si, že fakt to bude hezký takhle na nějakým stole do vánočně laděným. Pak tady mám ještě takovýhle větvičky, ty se mi líbí, že jsou takhle jako hezky dohromady i s nějakýma jakoby jeřabinama nebo co to je. A je tady vlastně taková jako borovička, kupovala jsem je teda v IKEA, stojí tam myslím 99 korun, takže zase úplně v pohodě do nějaký vázičky, když to dáte, tak máte zase takovou jako hezkou vánoční nebo i zimní dekoraci. Pak mám ještě ráda vlastně takovýhle větvičky, které jsou ucelené už jakoby z více prvků, takže tady je vlastně taková zasněžená větvička, zase nějaký jakoby jeřabiny, hvězdička, houbička. Koupila jsem ji v Nanunana za 50 korun. Ono se možná jako zdá, že to není tolik, ale jako když toho máte kupovat víc, když prostě chcete si udělat nějaký jako pěkný svazek, tak potom už vás to stojí docela jako dost peněz. Takže jsem byla právě docela ráda i za tu spolupráci s tím e-shopem. Každopádně tyhle ty větvičky v Nanunana pořád mají, takže kdyby se vám náhodou líbila, tak tam pro ní zajděte. A pak jsem tam vlastně ještě kupovala takovýhle dvě, které jsou v podstatě skoro stejný, jenom každá má trošku jinde přilepený to jabko. Jo, jak říkám, zase jeřabiny, tady nějaký jako zasněžený jabko, list, jo. A když se to dá právě takhle dohromady, tak to se vypadá v nějaký vázičce hezky. No a každá stála teda 60 korun. No a jak jsem říkala, tady si chci právě vytvořit zase vánoční větve, když mám tady ty podzimní, takže na to jsem potřeba materiál, tak jsem vzala vlastně takovouhle velkou girlandu v IKEA. Tenhle ten svazek stojí 249 korun a má teda 3,5 metru, takže si myslím, že se s tím krásně vystačím. Ještě
ještě minulý rok jsem teda kupovala takovou jako podobnou girlandu v Lidlu, jenže tam prostě nemá tak jako reálný tyhle ty lístečky. Takže ty girlandy použiju buď sem taky na ty větve a ještě nějak společně s těmhle těma, že to nějak zakamufluju do sebe, anebo tam ty dám jenom takhle jako třeba na okno, nebo tak ještě uvidím. Každopádně tyhle ty vypadají fakt jako hezky a myslím si, že tu zimu budou reprezentovat fakt dobře. Předposlední věc, tady mám tyhle ty sánky, které teda slouží jako svícínek, stály 45 korun, měly tam teda jedny z posledních, ty červený, ale ty teda jako u nás měly jedny z posledních, takže když se podíváte někde u sebe, tak by tam třeba ještě mohly být. No a pak jako poslední, tady mám takovouhle věc, která jako není ničím moc zajímavá, já jsem ji vlastně vzala v Kauflandu, tam byly zase nějaké jako dekorace snad za 30 korun nebo tak, tak si říkám, hele, ten řetěz se vždycky někam hodí, jsou na něm vlastně takové hvězdičky, je to zase dělané do té stříbrné barvy, takže když to dám zase někam do poličky, tak si myslím, že to bude fajn. Tak jo, to je z toho dnešního haul úplně všechno. Kdybyste se chtěli podívat na ten e-shop, co tam mají, tak odkaz budete mít dole. Jak říkám, pokud hledáte nějaký taky dekorace, které budou trošku levnější než tady a chcete si to doma vyzdobit, tak můžu vřele doporučit nakoupit tam, protože já jsem s tím fakt spokojená. Co se týče tohoto videa, budu určitě ráda, když mi dáte vědět, jestli tohle točit nebo netočit. Pro mě je to zase takový oddech od těch ostatních videí, takže já jsem si to docela užila a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Čau!